Takže já vás vítám u třetího dílu s audio systémem. Tohle dotáčím zpětně, protože jsem úplně zapomněl natočit začátek. Ani jsem zapomněl na to vlastně, že jsem druhý díl ukončil. Je to dlouhý, je to pravda. A já vám teďko sem ještě hodím vlastně kousek, co mám natočený, něco s tapcema myslím. A pak se vrátíte zase sem ke mně a já vás provedu kompletně autem teda už. Pokud ještě nesleduješ můj Instagram, tak stačí jednoduše napsat do vyhledávání Škodárna Kruh, následně kliknout na ikonu Instagramu a zde můžeš vidět fotografie a videa ze staveb a úprav škodárny, které na YouTube nejsou vidět. Tak začni sledovat, ať víš ovšem dřív a neunikne ti žádný detail. Mám to takhle vyříznutý. Tady takhle vejška. Jo, protože jak jsem říkal, ten zvuk prostě chcete slyšet vedle sebe, než mít všechny vejšky dole, takže tady z tý to bude nejvíc slyšet. Tuhle vejšku bych chtěl, můžete si ji různě úhlovat, jo, tak. Chtěl bych si ji připojit na zesílený jenom rádio, aby mi nebrala ze zesilovače tady na ten reprák zbytečně. A tady jsou repráčky, které vyřízlí takhle. Udělal jsem to jednoduše, nechal jsem si tam, tady to je vidět, normálně jsem tam natáhl dozadu ruku a obkreslil jsem přímo ten tvar, abych přesně věděl, kde to je. Když jsem to pak vyříznul do jednoho tapce, obkreslil jsem to na druhý, aby to bylo všechno úplně stejně a druhou už jsem nemusel vůbec vyměřovat. Jo, takže tady jsou teda vejšky. Tady budu ještě dávat kratší šroubky, jsem koupil. Tohle je zbytečně moc. A mám ještě nějaký dilema. Ten reprák, takhle, než jsem ho namontoval, tak takhle vidíte tu tužku. Nevím, jestli to mám vyřezávat, ale když takhle si dám ten tapec, tak ono to tam jakože vleze úplně celý, jo, i s těma šroubkama. Ale ty šroubky jsou fakt jako úplně na hraně, obojím se, že to bude hrát, že to bude do nich jako rezonovat, jo, že to bude do nich klepat, prostě se to fakt jako dotýká, jo. Slyšíte teďko vlastně? A šroubek o to škrtá, no. Nebo ještě druhá varianta, když je prostě úplně zkrátím, že tam zůstane jenom ty matičky. Tak jak je to takhle? Lehce propadlý. I už by se to dotýkat možná nemuselo. No a ještě tak ten tapec sundám. Zkusím to jenom takhle bez řezání zbytečně do dveří. Nechci, aby ty dveře byly jak víc znehodnocený, no. Jste teda zpátky. Jak víte, rádio tady je namontovaný. Tohle všechno. Repráky tady. A vzadu. Ještě vám takhle ukážu nejdřív asi všechny repráky, jak teda víte. Ještě vzadu jeden upgrade. Tady víte, že jo, z toho, když jsem dělal ten centrál, jak jsem vyřešil všechny kablíky. A tady vzadu. Ještě tam chybí teda něco taky trošičku dodělat. Jo, kapacitátor mám teďko odpojený. To mi můžete napsat do komentářů, jestli to může být tím, ale mám pocit, že když jsem ho měl zapojený, takže se mi třeba do 14 dnů vybylo auto, když nejelo. Když ho nechávám odpojený, tak se mi to nestává. Jako dává to smysl, že by to vyrovnávalo nějaký napětí, že by se furt dobíjelo, tím se vybíjelo pak auto, ale nevím. Tak, tady vzadu je narvaný novej, zase 30 reprák. Jo, já nevím, jak se to čte, na kamichy nebo něco takového. Jde o to, že prostě je to reprák, ten, co tam byl ten Senkor vlastně, tak ten byl 300 W RMS a píkoval na 600. A tenhle ten je taky 300 W RMS, ale píkuje na 2000. Jo, já nevím, stál asi 2000, něco takového. A tím pádem já jsem to zkusil, že by to mělo být lepší, že jo. Zní to jako fajn, tak snad je. Ale mohl jsem tam nechat ten původní zesilovač, protože jo, základ je 300 W, takže všechno stejný, nemusel jsem na nic dalšího sahat. Jo, tady všechno víte teda už, jak je. A já to můžu nechat odkrytý, můžem si zkusit samozřejmě něco pustit. Provedu vás trošku rádiem, nevím, co víc v tomhle díle bude, takže zapínám si to na jedničku, kecám. Pustíme si to bez klíčku, takže na dvojku. Rychlost, všechno nám to ukazuje, navigace, všechno by to mělo fungovat. Skvělá věc, za kterou jsem fakt rád, tak vlastně jsem si stáhl samozřejmě takhle nějakou tu hru, nějaký ty kolony nebo na jak bych to řekl, dlouhý semafory, že jo, to je jasný, ale máme tady Spotify, jo, a samozřejmě díky Terině mám premium, tam mi ho hezky platí, to je hodná na mě, a když vlastně máte, že jo, Spotify premium, tak si můžete různý ty alba stáhnout, takže já jsem to zkusil, tak když se to načte, já teda nebudu nic pouštět,
ale někde by mělo být, jo, tady stažená hudba, takže tady jsou různě, tady jsem zkusil něco, takže teď tady mám vlastně plno písniček stažených i bez flešky, jo, a můžu si to pouštět, což je paráda. Jediný, co je škoda, tak se vám to neukazuje tady, ale normálně tady nahoře na liště, což vlastně není problém. A co se týče tadyhle různých těch přepínání, tak to na to taky funguje. Jo, normálně můžete mít ten playlist na Spotify a přepínat si hudbu. Takže další věc, co je super. Stáhnul jsem si tady zatím mapy, a ty taky jdou offline. I když přijdou mi, že jsou nějaký docela náročný, že jako když třeba chcete oddálit mapu, já to teda ještě nemám dostažený, jo, ale tak to není úplně vončo. Jo, přijde mi, no i když teď je to docela i plynulý. Někde mi přijde, že to je takový docela jako zpomalený dost. No, takže ty musím ještě dostáhnout. Co tady máme dál? Tady je nějaká Here We Go. To vůbec neznám. Jo, taky je škoda, že vy si můžete změnit vlastně... Není připojení k internetu, no. To je jedno. Tady vlastně jak je ta navigace, tak to je vlastně základní pro to, když si dáte to tlačítko té navigace, tohleto, tak se vám zapnou prostě Google Maps, jo. A vy si můžete nastavit, jestli chcete, aby tam byly ty Google mapy, anebo aby tam byly ty, to Here We Go, ale nemůžu tam nastavit ty mapy.cz, jo, ale možná tam dáhnu ještě nějakou jinou navigaci. Takže, vejšky jsou připojený na zesilovač v autě, nebo v rádiu přímo, a ostatní repráky jdou na zadní zesilovač. Tím pádem, já abych vám zase mohl ukázat nějakou ukázku, tak tady mám teda flešku. Flešku mám tady takhle připravený kablíky ze zadu. Jestli to dám jednou rukou. Než zhodu nohama. Ježišmar. Je tam. Samozřejmě je to stejná hudba jako na Škodu 100, jsou to prostě dvě písničky, které mám stažený a vím, že jsou no copyright, jo. Takže já to teď můžu zesílit asi úplně naplno. Těsně vedle. A... Hraju jenom ty vejšky, jo? Ani kondíky jsem tam nakonec nedával k tomu, to už hrálo moc šumaně. A... Strašně luská do uší. Jak jsou vedle uší. Jo, takže tohle bychom měli. Samozřejmě, tady můžu vypnout basák. A můžu teďko zapnout ale všechny repráky už. Teď si zapneme ten basák ještě. Ještě tam bude jedna písnička, tak vám ji taky takhle pustím, možná radši zvenku než zevnitř. A samozřejmě jaký znáte taky, no. Měl jsem v plánu tam dát i nějaký odlučnění a tak, ale nevím, jestli ty dveře ještě nebudu různě jak předělávat, mají nějaký důlky, tak jsem si řekl, že zatím to tam lepit do nich nebudu. Je to krásně čistý teda, jo. Klidně by tam mohl být asi silnější zasilovači.
Tak, já jsem tady musel vyřešit nějaký balíček, co přišel, ale máme to takhle natočený, asi všechno k ukázce. Nemám problém na nějakém srazu, když se mě odchytnete, vám to klidně pustit. Má to nějakých 720 W. Asi bych klidně zvládnul i silnější ještě audio nebo takhle, ale nemůžu si stěžovat, je to nejlepší audio ze všech aut, co jako mám na ježdění, a tohle už je fakt jako mazec. Tak se mějte hezky, doufám, že se vám líbily tyhle tři videa. Zase příště, čau.